Peraí, dá só pra esperar um lugar. Ale echo, dron. Je tam ještě jedno. Ona vbehla ti už? Jo, jo, už je mrtvá, už je mrtvá. Slož minus. Ten kapitál tam ještě je. Okej. Minus jeden? Nebo ten kapitál, sami zda? Už zdrhla, zdrhla se tam ať. Jedu do Palvaj, ty. Koukám tě vajc, tady. Je tam, minus. Je tam, vidělo to nice, pěkně. Já jsem ho neviděl kvůli ty vidělovce. Remain stary. Jeba na možná injer? Je, ne, není, není, není. Je tam píkve. Jeden minus. Mám defuzer. Ne, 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 vesá, co to mám. U mě defuzer. A tady máš jo? Dolej šlamy. Minus, minus. Jeba na tom stole. Electronic shit. Main, minus. Nice, smok tam je, finus za shieldem na mainek. Pojď, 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 pojď. Je naproti ten minus. Halo. Vybehl ma z garáže. Okaté, jak kop. Bude hodit, už tam před tím stále. Hej, počkej na to. Mrtvý vidžel? Ne. Jak na beti? Ne, my odmenujeme. Jäger na B. Nice. Minus. Jo. Jo. To byl Jäger. Proč nemáme vonku Valkyrie? Minus je bana. Zleč byl na setě, jo? Na Ačku. Je tam furt? Pianu dropuje, tak pianu. Yellow. Jo. Žopka. Minus. Honzo, ty tam si čistá celá ulice do piče. Ne, já si. Midas. Jo. Nice. Nice. Čo dostal hi, aj. Nechal by som. No tak počkaj, asi to ešte s domů. Dostal som Arčo, Honzo. Tu je Kubo. Dronuj si, hore. Kali's on the roof. Dead. Oof. That was Cali? Yep. Oh good shit, okay. So? Watch cool vibes. Yeah, yeah, I'm watching. One in 90. 90. Minus. Got this. He's running. I'll buy him. Reloading, cover me! I'm talking about the Hibana. Před kafečkem. Minus. Jsem taky okay, před kafe. Ok, ok. Jo, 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 one bullet left in the... GG. GG boys. Jeden je tam i černutý, rychle otvaraj. Už si to tam dal, hoď už si to novu. Tam sa už... Ja mohol, chcel som to dajú. Red stairs, red stairs. Domino, ide ti ešte ďalšia. Ešte ďalšia ti tam ide. Frostka. Nice. Jebe. Z construction je otvorená stena, Domino, keby ste žiť. Jeden je cat. Tam je vzadu prízma, čo ti jede? Frostka je... Cashy. A jeden je pri tej rotačke. Prídejte toho drona. Jep. Jeden red story, red story, red story. Jeden lounge. Už te dve zra. Pošli construction. Hore. Na tie steny. Nice, a posledný bol construction. Jäger. Je pravou construction pikuje ti díru, díru v hlavě. Vľavo jde k díru. Úplně v hlavě. Ježiš, tento kokočiny dneska dává zatrapné kokočiny.
Tam má free killy. Oni ho úplne rushujú. Prosti... prečo ho by ho rushoval? Prečo takéto kuchtiny mu vychádzajú dneska? To mi nevychádzajú. To bol Ace 1v4. Ty bitch domino. Ledge už spiral. Ledge spiral. Blackbeard minus. Dole, vy sa starí. Vy sa stars. Vy sa stars. Pushing. To. Už je na sajte. Mám defuser. I have defuser. Videl si ho, majú napravo za bombou. Halo. Máme to, bože, majú ten maj. Kape to je. Zofiu mám. Normal minus. Minus. Tak nahoře nikdo není, to můžeme dropnout na hrašnou. Je kavejra. Minus. Kde? Jäger. Garáš. Valkyra, si hádze C4. Be careful, C4. Tak je to tady.